Tomáš Bábek, náš nejlepší současný dráhový cyklista, olympionik, mistr Evropy, profesionální jezdec japonského keirinu. Tome, prosím tě, jak se změnil tvůj život po zrušení olympijských her? Existují dva přístupy, jak se na to podívat, buď se z toho zhroutit, anebo se snažit v tom najít nějaký benefit, nějaký bonus, který se v každé krizi dá najít. Já jsem to pojal teda spíš tou druhou metodou, i když ta prvotní informace pro mě byla dost nepříjemná, dost hořká, asi jako pro každého sportovce. Ale já jsem se na to právě snažil podívat s nějakým odstupem, pár hodin, možná dnů, co z toho můžu vytěžit. A benefit vidím v tom, že můžu teďka hodně naplno trénovat věci, na které jsem neměl čas v posledních dvou letech, když jsem se snažil na tu olympiádu kvalifikovat úspěšně nakonec. Ale stálo mě to hodně úsilí a hodně času, který jsem mohl věnovat tréninku, ale to nešlo, protože ta kvalifikace byla dvouletá. A víceméně ty keiriny jsem všechny objížděl já a bylo potřeba podávat stabilně velmi dobrou výkonnost, velmi dobré výsledky a to samozřejmě nejde dohromady s tvrdým tréninkem, kdy člověk se úplně prostě zakope na dno a fakt jako hodně dře a na to teďka je prostor, takže to teďka já dělám. 2017 短期 登録選手 男子 競輪 ヨーロッパ チャンピオン チェコのトマシュ・バベクは日本の競輪初参戦。 Hello guys, my name is Tomáš Bábek. I'm pretty grateful to be here. It's a great honor for me. And what I do for you is that I show you my best performance and I will fight in the every race and make a great result. Jako jeden z mála jestu ses dokázal dostat do japonské keirinové ligy. Jaký je rozdíl mezi japonským a světovým keirinem? Ten světový je spíš takový gentlemanský sport, kde už kontakt není dovolený, ale ten japonský keirin je vlastně bojový sport. Je to považovaný za bojový sport. Jsou tam chrániče a je tam dovolený kontakt. Samozřejmě, že pokud tě někdo sundá, tak má za to penalizaci, ale prostě kontakt a blokování není zakázaný. Jaký status má závodník keirinu v Japonsku? Samozřejmě keirinoví závodníci určitý status mají společenský, ale obecně na ten keirin jako takový je pohlížený prostě jako na gambling. Jo? Ne úplně třeba jako na automaty, ale v podstatě na takový to jako prostředí, kde se pohybují lidi, kteří třeba jako víceméně živoří, nechají tam svoje úspory a vidí v tom nějakou naději. Jo? Takový ty lidi, kteří tvrdě makají, tak tam většinou jako nechodí sázet, protože vlastně nepotřebují se z něčeho dostávat. Pro spoustu lidí, kteří tam chodí na to sázení, tak je to viděna, že se dostanou z nějaké tíživé životní situace, že tam dají ty poslední peníze. Prostě takový ten jako tvrdý gambling a to prostředí je tam takhle jako vnímaný. A to jsem nevěděl třeba v tom prvním roce. Kolik velodromů slouží ke keirinové lize? Je to asi 64 velodromů po celém Japonsku. Takže v podstatě každý den na minimálně jednom velodromu probíhá nějaký závod, protože tam je 2000 keirinových závodníků profesionálních. Je tam nějaká přípravka? Je tam škola, kterou každý musí absolvovat, musí si ji zaplatit, teda stojí to asi 1 000 000 korun, to školní. A je tam velmi přísný režim, řekl bych skoro až vojenský. To znamená, že ty lidi tam, nebo ty studenti, i když říkáme studenti, můžou tam mít kluci, kterým je třeba 35, 40 klidně, pokud chtějí a cítí se na to. Tak tam vlastně celý rok fungují podobně, jako by byli třeba na vojně. To znamená, mají uniformy, mají oholené hlavy, ráno nástupy, v poledne nástupy, večer nástupy. A bojový pokřiky a tak dál. A výuka ve škole, ráno, no, to je takový areál uzavřený a odpoledne zase tréninky na dráze, což je jaký v rámci té výuky. Pak složí ty zkoušky na konci toho jejich semestru nebo vlastně toho školního roku, dostanou licenci a můžou jít závodit do té nejnižší ligy. Ty jsou tam vlastně tři. A oni se musí postupně probojovat, protože z té nejnižší ligy, kde ty výplaty nejsou až tak vysoký, to chvíli trvá, než se člověk dostane aspoň do té střední, kde už si vydělávají třeba průměrní závodníci, který se třeba skoro nikdy nepodívají do finálového závodu, tak si vydělávají 2-3 miliony korun ročně. Když se bavíš o těch levelech, ty, když přijdeš jako jeden z 6 Evropanů do Japonska, tak tě nasadí samozřejmě do toho nejvyššího, co tam mají, že jo? Říkám to správně. Úplně to tak není, protože ta nejvyšší liga... Já bych vysvětlil, jak to funguje jako principiálně, tak je nějaká asociace JKA, Japanese Keirin Association, která je zastřešující organizace a pořadatel tady těch závodů. A proti tomu tam jde v podstatě takový jako odbor
složený z jednotlivých závodníků, jednotlivých prefektur, vedoucích. Jmenuje se to JP Seon Japanese, teďka už nevím přesně, jak to bylo, prostě NRN Riders Union vlastně to má zkrátku. A ti mají poměrně velký slovo, velkou moc a dokážou si říct například, kdo z těch světových závodníků, který ho pozvou, může přijet a nemůže. Dokonce si můžou říct, na který závody si koho vezmou. A stejně tak si můžou říct, že gaijinové, to jsme vlastně my všichni cizinci, nesmí do té nejvyšší ligy, protože prostě oni pořád obecně na nás závodníci japonského keirinu, Japonci, pohlíží jako na gaijiny, kterým tam přišli vybrat jejich peníze, který náleží jim, protože to je japonská liga, oni jsou nacionalisti velcí. Jenže ono to úplně tak není, protože zase JKA se na to dívá tak, že my jim zvyšujeme objemy sázek, protože oni si pozvou nejlepší závodníky ze světa a Japonci, kteří chodí sázet, si na ně vsadí hodně peněz, protože doufají, že vyhrou a ono se to neúplně po každého stane. Tím pádem zase vydělává hodně peněz ten pořadatel. Takže to jako jde trošičku proti sobě a díky tomu my můžeme vlastně do té druhé nejvyšší ligy. Ale ne úplně do té nejvyšší. Takže máme A, Ačko a potom je A1, 2, 3 a potom máme vlastně Sko. Ačko je nejvyšší. Ačko je nejvyšší. To má 200 lidí. Ačko 100... je nejnižší. Ačko je nejnižší. Kolik je lidí v Ačku? Cirka. Tisícovka. Asi, řekněme tisícovka a druhá tisícovka je vlastně v tom Sku, to je ten S-class. Mm-hmm. Ale ten má taky jednotlivý úrovně, S2, S1 a pak je tam SS, což jsou vlastně úplně ty nejvyšší, 9 nejlepších vlastně z toho rankingu. A ti potom mají každý rok vlastně to finále v prosinci 31. na Silvestra, kde se za ty 3 minuty, co trvá ten závod, je se rovnou v finále v 9 lidech, jede o 20 milionů korun za 3 minutky, kdo to vyhraje ten závod. Poslední bere milion ještě furt. Plus oni mají ještě asi 12 podobně hodnocených závodů za ten rok a asi ještě 12 dalších za polovinu, to znamená asi za nějaký 4 miliony za vítězství. A to jsou všechno závody, kterých my se nemůžeme účastnit. To jsou jenom ty S1 a SS závodníci. A Gajin, když vlastně bodově dosáhne té S1, tak tam nesmí. To si prostě odsouhlasili. Tím, že seš cizinec a to, co jsi mě řekl, tak seš asi lovná, že jo? Na každý turnament, který trvá 4 dny a vlastně 3 dny se závodí, tak můžou jenom 2 gaijinové a všichni, nebo oba dva, musí být v jiné rozjížce a až když se oba dva dostanou tím pavoukem až do toho finále ten 3. den, tak se tam můžou potkat, ale pořád jedou proti převaze 7 Japonců, 2 gaijinové proti 7 Japoncům. A samozřejmě jako jsme tam lovná, jako jsou tam závodníci, kteří mají fakt za úkol, aby se gaijin nedostal dopředu. A udělej to prostě, jak chceš. Pro některý je to dokonce úspěch větší, než kdyby sami postoupili. Tak je větší úspěch pro ně to, když vyřadí gaijina. Je to tvrdý, ten japonský keirin. Takže asi i ty padáš. Jak dlouho se z takového pádu dáváš dohromady do stavu, řekněme, že můžeš začít trénovat, nějak se začít hejbat a být 100% fit na to, že můžeš začít plnou přípravu? Tak v japonském keirinu, pokud nemáš nic zlomeného, tak hnedka do druhého dne. Protože chceš prostě, jako musíš a zároveň chceš závodit, protože každý takový pád tě stojí spoustu peněz, vzhledem k tomu, že se musíš všechno platit sám, tak si pak musíš ty peníze vydělat zpátky. A pokud seš na té mezinárodní úrovni a nemáš před sebou nějaký fakt důležitý závod nebo druhý den nezávodíš, tak tomu dáš prostě pár dní, dokud to nejde. Ale většinou třeba do posilovny i s těma biftekama se prostě chodí hned, jak to jde. A když třeba uděláš dřep a ono ti nějaký ten biftek popraská, tak si to namážeš krémem, aby to bylo vláčnější a prostě jedeš dál. No. Kolikrát je taková nepříjemnost, tak v průměru by si řekl, postihne za rok třeba. Já to musím zaklepat, ale třeba 2x, 3x. V Japonsku jsem vlastně během té jedné sezóny spadl 2x a potom tu další sezónu jsem většinu těch bloků ustál, takže se nespadl. Ale vím, že si pamatuju třeba závod, kdy jsem byl v semifinále a začalo hodně pršet, protože v japonském keirinu se závodí na otevřeném velodromu, i když prší, protože už jsou prosázené peníze a ty se přece nebudou vracet. Proto tam mají povrch jako šmirgl papír prostě. Ale já jsem měl takový zvyk, nebo prostě jsem se naučil, že když prší, a tak jsem vždycky ten závod vyhrál. Říkám, super, dneska semifinále prší. Tam jediné, co je fakt jako divný, to na dráze normálně nezažiješ, že by ti stříkala jako voda z galusky závodníka před tebou do ksichtu, když jedeš po dráze, to tam je. Tak prší, říkám, prší, to je super, to je můj závod. Tak jsem do toho šel, měl jsem za sebou 3 Japonce, kteří se za mnou vyváželi, já jsem zaútočil v pravý moment,
Hrnul jsem se dopředu, říkám skvělý, tyjo, kolo do cíle, už to mám fakt načasovaný parádně, vyhraju ještě, dovezu ty závodníky, což je super, protože tam se sází na první dva až tři, takže když dovezeš ty za sebou, tak tě fanoušci mají strašně rádi. Říkám, ty vole, to je parádní závod. Už jsem skoro na té špici, jak jsem je objížděl a najednou prostě fakt, jak to mám zpomaleným záběru, prostě jedu a najednou, jak jsem do toho šlápl, tak cítím, jak to kolo se takhle jako otočilo. Říkám, ty vole, to snad není možný. Ne? Už jsem byl v tom smyku, jak zpomalený záběr. Říkám, ty vole, ne! Totálně jsem se rozsekal, ty vole, a za mnou teďka ti závodníci, jeden za druhým, prostě přeze mě, jsem měl převodník v zádech, totálně sedřenej, prohraný závod, v podstatě kolo, že jo, za 50 tisíc oprava na kole, to si tam taky musíš platit, a nedostal jsem se do finále, říkám, ty vole, to snad není možný. Samozřejmě volehanej, všechno tě totálně bolí, no a druhý den, když se nedostaneš do finále A, tak jdeš do finále B, že jo. A protože jsem si potřeboval nějaký brachy vydělat, takže jdeš do toho závodu znovu, ajka už nemůžeš ani chodit, ale na tom kole tak nějak to zvládneš a čekáš, ajka seš v té místnosti před tím závodem a díváš se z toho okna, že 45 minut před závodem nesmíš sednout na kolo a sedíš v místnosti tady s těma 8 dalšíma magorama, který už si na tebe jako fakt brousí zuby, jo, a zastrašujou tě, sypou tam kolem sebe sůl a řvou, jako, to je fakt jako magorský sport úplně a teďka se podíváš z toho okna a najednou začne pršet. A ty říkneš, ty do prdele, kam jsem se to dostal. Ne? Ale prostě musíš do toho jít. No. A tak naštěstí se zadařilo, aspoň v tom finále B, nespadl jsem a ještě jsem to vyhrál, takže to nebylo tak hrozný, ale prostě musíš to překonat. Na čem jezdíš, jak se to jmenuje v Japonsku? Jitencha japonsky je kolo a je to ocelový kolo, v podstatě vyráběný podle postupu, který se dělali v těch 50. 60. letech. Na tom se nic nezměnilo, Japonci jsou hodně konzervativní a rádi dodržou tradice, ale to kolo, když tam vlastně přijedeš, tak si musíš nechat vyrobit na míru od těch pár japonských výrobců, nemůžeš mít žádný jiný, musí to mít ještě značku NGS, certifikaci a je to prostě starý oceláč, tak jak byly třeba dřív starý ocelový, prostě třeba favority, že jo? Tak stejně vlastně to kolo vypadá, vyráběný v Japonsku, já jsem měl třeba značku Bridgestone, Panasonic tam třeba taky vyrábí kola, a na něm máš ocelové rávky s ocelovými drátama, ocelový řídítka, ocelovou sedlovku a dva typy sedel, že jo, to si nemůžeš vybrat nic jiného. Potom musíš mít takovou tu keirinovou helmu, to vypadá podobně jak asi helma pro žokeje a to jsou taky jenom dva typy té helmy. Všechno si musíš koupit tam, no samozřejmě, když se rozsekáš, tak ty kontroly různý po tom závodu, škrábaneček prostě na řemínku, musíš koupit nový řemínek, škrábaneček na sedle, musíš koupit nový sedlo, takže nebo jsem dokonce jednou spadl, ani jsem se nedotkl hlavou země, ale jsem zakoupil novou helmu, že jo. Říkám, tak se na tu helmu podívejte, tam není ani škrábanec. Ne, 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 to jsou pravidla. Udělej ti křížek do helmy, červený helmu prostě můžeš vyhodit. Před každým závodem je inspekce materiálu, jo? Takže podívej se dovnitř do helmy, není tam křížek, můžeš v ní závodit. Po návratu z Japonska se z Česku vrhnul na projekt Dráhové akademie. To je teďka věc, které se věnují trošičku víc, zase díky tomu koronaviru a nejsme tolik na závodech. Tak máme čas právě s kolegou Robinem Wagnerem se tomu věnovat teďka víc. Koupili jsme kola a vlastně základní myšlenka je taková, že chceme dát možnost všem lidem, protože tu poptávku jsme měli už i předtím, dát jim možnost, aby si vyzkoušeli, jaký to vlastně je na tom dráhovém speciálu, který nemá brzdy, nedá se na něm přestat šlapat, ještě tam máš přikurtovaný nohy většinou řemínkama. A jdeš vlastně v tom klopení po tom velodromu, což je vlastně úplně jiný než klasická cyklistika, protože na tomhle kole nemůžeš jako zastavit. To vždycky musíš nechat dojet. Pro ty lidi, kteří to zkouší poprvé, tak pro ty tam máme takovou individuální lekci, kde vlastně během dvou až tří, do těch tří hodin by se to ten člověk fakt naučit měl, protože to není až tak složitý, tak během tady těch dvou, tří hodin se s ním vlastně potkáme na tom velodromu na začátku, představíme mu tu dráhovou cyklistiku, ukážeme mu to kolo. My tam máme vlastně několik velikostí. Vezmeme mu nějaký míry, nastavíme mu to kolo vlastně podle něj, tak aby to bylo bezpečný a pak mu ukážeme na sucho ty základní principy, jak se na to kolo nastupuje, že vlastně já když už si zacvaknu ten pedál, máme tam samozřejmě i možnost, pokud někdo zacvakávat nechce, tak tam máme i klipsy s rýminkama, případně i klasický pedály, ale vlastně mu ukážeme taky to základní pravidlo, že když do toho pedálu šlápne, tak nemůže tu nohu už nechat jako prověšenou, protože ten pedál se už otáčí. Takže takový to jako v základní naskočení na to kolo. Pak mu ukazujeme vlastně to, že je potřeba si uvědomovat, že nesmí ty nohy zasekávat a vypouštět, že je musí nechat volně točit, nechat tomu volný průběh. A pak mu ukazujeme ty základní principy, jak najet na ten velodrom a že je to vlastně jenom o tom mít určitou rychlost a uvolnit se co nejvíc. A potom vás ta zatáčka
vede vlastně sama. Že jo? Takže to je poměrně jednoduchý a je vidět, že třeba spoustu lidí, kteří už jsme tam měli, tak přišli a vlastně i pro nás to bylo překvapení, že jsme se možná báli víc my za ně, že oni už za dvě kola už vyjížděli na ten velodrom. Jo? Že to je fakt hrozně rychlý a hrozně jednoduchý. Jde jenom o tom překonat ten strach. No a je to něco, co bys chtěl do budoucna teda dělat a zabývat se tím? Je to něco, co bych chtěl rád dělat jako svůj, jako svoje hobby, protože vlastně nechci úplně odejít. Tak konec kariéry se samozřejmě blíží, že jo, v mém věku. A nechci odejít se drahovat turistiky tak, že bych u ní aspoň trošku nezůstal. A tohle je pro mě prostředek. A je to hlavně něco, co můžu dál předávat lidem, protože v tom mám dosti dlouholetou zkušenost, jo. A nestojí mě to tolik úsilí, jak kdybych se měl učit něčemu novému. Co třeba jít cestou k založení drahového trade týmu bez účasti státu? To by tě nalákalo? Možná by mě to do budoucna zajímalo, i vzhledem k tomu s tím studium z předchozích let a sportovního managementu, ale uvidíme, jakým způsobem, s jakým směrem se vyvine dráhová cyklistika, protože tam teďka budou obrovské změny, budou měly být po olympiádě, tím pádem se to asi o rok posune a měl by se z toho stát mnohem komerčnější sport, tak třeba tam jako prostor bude. Ale pak to bude samozřejmě ta manažerská práce sehnat na to ty peníze především, abych ten tým mohl financovat a pak sehnat i ty kvalitní závodníky, což jedno bez druhého nejde. Že? Tak ale uvidíme do budoucna. To má hodně štěstí. Díky, tobě taky. Čau.